Tak jo, čau lidi a vítám vás u svého dalšího videa a to, no, prostě za 14 minut a pár vteřin je nový pet simulátor a prostě už mám přesunutý všechny pety. Mám tam i svýho huge peta, který už tady není, protože už asi jakoby je v tom petku novým. A já se na to těším, super, no. GG. Tak tady je unboxing, takový malý teď. Já už myslel, že to bude huge. A napište mi, kdo bude chtít tady ty gemy moje, protože já je nechci. A vůbec si taky můžete napsat. Kromě tady těch dvou a tady toho. Ale tady ta ketka, tu jsem hatchnul a má royalty, takže tu taky někomu můžu dát zadarmo, pokud budete chtít. Tak. No nic, a já se vám ozvu, až to bude za minutu. Tady to petko, takže... Proč se ten časovač úplně sek? Můžu si zeptat, proč se ten časovač sek? Huge! Huge! GG. GG. To je Alkanovský. No nic, tak se vám ozvu za chvíli zatím. Čau. A zkracuju si čas tím, že budu čumět na Muna. A možná na Martina, jak hrnuje filmy. Nebo... nevím, prostě na různé věci. No, tak se vám ozvu u toho petka už. Tak jo lidi, už se joignuju. Mělo by to být každou chvíli už. Takže jo. Tak jo, jsem tu. Za minutu a 10 sekund. Ano. No. Takže už si jenom počkat a... Jej. Yes, nový petko bude. Jsem docela zvědavý, jak to bude vypadat a... Jo. No tak... Lidi, já jsem na to tak natěšený, že prostě... je to prostě totálka. Naposledy to tady climbneme. Už asi nikdy. To... tady tu hru nezapnu a... no. Tak jo, za 15 sekund skoro, tady to bude za 15 sekund a bude to, no. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Je to tam! Co to je? Já neskáču. Co to je? Tak jo. Jdeme tam. Okay. No to... ahoj. Jo. No tak. Ozvu se vám až prostě tam budu. Vidíte, už asi 5 minut uběhlo a ono... už. Okay. Šroubovák zahodím. Tak. OK. Tady jsou i ranky, jo. Zajímavé. Ale... makej. Prostě...
Už to tu je? Chci ketu? Slotová? No. OK. Yes. A kde máme ten? Index. Mailbox. Pety, tady. Jo, huge fest. A tady jsou i levely, to je hustý. Tak. Tady to asi, kde, tady něco jako equip best? Hučku, tady to a tady to chci. Tak jo? Jo, jednu věc, co musím dělat. Stavení, pet seeding. Jsem slepej? To je jedno. Kolik to stojí? 900? Já tady mám penízky. No, to je takový nezvyk prostě. A já chci pet seeding. Tohle farmí Samuel. Se vyplatí. OK, to je dost takový. A rewardí tu. OK. Walk speed. Tady jsou poušny. Hoverboard. Coins potion. Se hodí. Jako jo? Move fast. To je za diamanty. To je hustý. A není tolik pay to win? No co tady? Nic? No, já fakt jako nevím, co na to mám říct. Jo, baví mě to, ale nevím, ocenil bych asi jako... Já nevím, já prostě nejsem úplně fanoušek tady těch prostě. Tím takhle můžete pomáhat taky. Když na to kolik, to je hustý. OK. 300 gemíků. To je skvělé. Magnet to chce taky. No, tak počkejte chvíli. Jo, vypadá to, že tady není něco jako... No tak už jsem si hrál s nastavením, ale nevypadá to, že... Aha, 8000. No tak to máme za chvíli. Ale já myslel, že tu bude něco jako... pet seeding. Jako minulém pet simulátoru, ale... OK. A to otevírání těch lokací je hustý. Pet equip. Use more pet. To co podívám. To se ne-equip. Jo, tady zadám. Jo, chápu. Co to? Teleport. To je hustý. Unlock. Aha, ty to takhle musíš... No, tak to je nahoru. No. Chceme silnější peníze. Kámo, co s ním je? Halo. Já chci mýho peta. Vy musíte klikat, to je nahoru. Totálně klikám. Aha. Tak už jsem asi doklikal, že?
Co mám takovýho? Proč? Proč nemůžu to jedit? Můžu se zeptat? Start. Dragon. Jo, a tady boosty jaký? Nemáme. To je na hovno. Co tady? Hele, nějaký walk speed potion, tak to chci, ale... A jo, jsme rychlejší. A my jdeme se mnou. Ale to už je ale poslední tady. Yes. My na to nemáme. Jsme chudí. To ne. Tak to hned musíme napravit, hele. Jako já nevím, ale to mám prostě smíšený jako pocit, no, prostě mega smíšený. Tak. No, jakoby, není to špatný a budu si na to muset hodně zvykat. Prostě mega. Mega si na to budu muset zvykat. Prostě tady to, nevím, prostě. Enchant. OK. ZF. To jsou jo, charmy, chápu. Chápu. Dělám to takhle a co má největší tady to. Tak. Klasik oby. A jo. Já už myslel, že tady bylo něco jako Fantasy World nebo Tech World, nebo něco takového. Takže tady ještě něco. Jo, zůstane se to. Já zkusím to obíčko a pak asi zakončím video. Tak počkejte. Není tu shift lock. Nezvu to jako sound. A jo, to je na čas. Má si po tady tom. Reward to je. To je nice, to je najít. Ale shift to není. To je najít. Oha. Tak. Jdeme! ...29 vteřin. Myslím, že můžeme jakoby jako teleport. Ale co to za sračku? To je jenom na... To je sračka tady to. No. Mailbox coming soon. Počkej, já už tady to? No, já máš potom. Ano, aha. Freud. Okay. VIP online. No nic, to by bylo všechno pro dnešní video, já se s vámi loučím a zatím čau a tady ten Pet Simulator, nevím, co si o tom mám myslet. Jakoby, moc se mi to nelíbí, zatím čau.